Dobrý den, mé jméno je Hakan Urucu a jsem manažer produktu Laser ve společnosti Durma. Dnes vám představím informace o technologiích řezních plynů pro měkké ocely v laserových zařízeních. Tradičně jsou pro řezání měkkých ocelí v laserových zařízeních využívány kyslík, dusík a řezací vzduch. Kromě těchto se s nárůstem řezacího výkonu laseru stále více prosazuje jednotka směsného plynu. Dnes vám ukážeme dopad použití směsného plynu na kvalitu řezu a rychlost na 30 kW laserovém stroji Durma. V našem 30 kW laseru můžeme použít 4 typy pomocných plynů pro řezání měkkých ocelí. Jde konkrétně o kyslík, dusík, řezací vzduch a směsný plyn. Jednou z největších výhod, které směsný plyn uživatelům nabízí, je zlepšení kvality řezného povrchu a přesnosti v rozích, zejména u silných materiálů. V tomto příkladu můžeme vidět zůstávající strusku u řezu dusíkem, který byl proveden bez použití směsného plynu. Jednou z největších výhod použití směsného plynu je rychlé propichování a řezání. To umožňuje rychle a s vysokou kvalitou řezat velmi blízké a malé geometrie. Další výhodou je, že řezná hrana se stává velmi vhodnou pro následné natření. U řezu provedeného směsným plynem si zvláště všimneme, že kvalita řezu je téměř dokonalá, obzvláště u všech vnitřních kontur a rohových tvarů. Řezná hrana získaná s použitím směsného plynu je vysoce kompatibilní s barvou a nezpůsobuje žádné problémy. Dále se díl po řezání odděluje od hlavního plechu mnohem snadněji než u řezání kyslíkem. Díl se ukládá jako celek a operátor ji může snadno odebrat.